nám připravuje lákavý program na pondělí 28. října. Při příležitosti státního svátku a dne Středočeského kraje otevírá muzeum své brány za symbolické vstupné 1 koruna. To platí nejen pro příbramské expozice a podzemní trasy, ale také pro pobočky Památník Vojna Lešetice, Skanzen Vysoký Chlumec, Muzeum Zlatanový Knín a Muzeum Špíchar Prostřední Lhota. V areálu Ševčinského dolu bude navíc od 10 do 16 hodin připraven zábavně naučný program pro děti i dospělé. Tento program se jmenuje Havířské šprýmování a hravou formou přiblíží práci i každodenní život horníků v minulosti. Návštěvníci se mohou těšit například na zábavné hry a kvízy s hornickou tématikou, na jízdu hornickým vláčkem nebo na hledání vzorků minerálu na odvalu. Těšíme se na vás v Hornickém muzeu Příbram v pondělí 28. října od 9 do 17 hodin a na programu Havířské šprýmování od 10 do 16 hodin. Na začátek minutek se ještě krátce vrátíme k povodním, které se sice našemu městu a našemu regionu víceméně vyhnuly, ale jinde napáchaly obrovské škody. Rád bych připomněl aktivitu našeho městského kulturního centra, které během několika málo dní uspořádalo bleskovou sbírku materiální pomoci a pracovníci městského kulturního centra se ještě vypravili do obce Písečná pomáhat. Je to velice záslužný čin a jak říkám, ještě jednou za to děkujeme. Do Písečné šel také z městské kasy dar ve výši 100 000 korun. Vítám vás u 21. minutek. Ošetření stromu kořenovou injektáží. V minulém týdnu jste možná zaznamenali nezvyklý ruch na náměstí TGM. Docházelo tady k ošetření stromu, takzvanou půdní injektáží. To se dělá u stromů, které žijí ne zcela úplně příznivém prostředí. Stromy byly také ošetřeny speciálním nátěrem proti chorobě, která se i u stromů, stejně jako u lidí, jmenuje spála. Dodám ještě, že s podobnou technologií byl ošetřen i strom lípa na náměstí J.A. Alise. Pokládka horkovodu v ulici Legionářů. Právě jsme v ulici Legionářů, kde už nějakou dobu probíhají práce. To, co tady za mnou vidíte, tak to jsou trubky horkovodu. V principu jde o to, aby bylo možné akvapark připojit na rozvody teplé vody z teplárny. S pracemi, za kterými stojí Energo Příbram, jsou spjata pochopitelně i dopravní omezení. Nejenom v přilehlých ulicích, ale i tady na parkovišti mezi sportovními halami. Další etapa, která se bude týkat zejména oblasti ulice Edvarda Beneše, tak ta bude probíhat v polovině příštího roku. A to s ohledem na stávající aktuální dopravní omezení, která tady v lokalitě jsou, a také z toho důvodu, že v té době bude i odstávka teplárny. Světelný park Novák. Pro předvánoční, vánoční i lehce povánoční čas jsme si pro vás v Příbrami připravili úplnou novinku. Jsme jedno ze 7 měst, kde bude světelný park. Ten se právě v těchto chvílích instaluje v areálu Nového rybníka. Bude otevřen od 2. listopadu do 12. ledna, a to každý den od 16. hodiny dále. Samozřejmě vstup bude spoplatněn. Předtím mezi 6. a 14. hodinou bude areál Nového rybníka otevřen běžně veřejnosti. Původním záměrem bylo areál uzavírat celý. Nakonec jsme to vyhodnotili tak, že ho nebudeme uzavírat celý, ale že mezi letním kinem a zbytkem areálu bude oplocení. To znamená, bude možný vstup do té komunikace mezi letním kinem směrem ke skateparku a k těm volnočasovým hřištím, které tady jsou. Vstupenky bude možné zakupovat jak na místě, tak samozřejmě online. Více se dozvíte na internetových stránkách sportovních zařízení města Příbram. Ještě informace doplňující k sauně. Sauna bude úplně standardně v provozu jako v jakoukoliv jinou dobu. Zpevnění chodníků na hřbitově. O plánech na kompletní opravu hřbitova jsme vás již informovali, ale s ohledem na neutěšený stav některých cest se do těchto prací samozřejmě
s ohledem na připravovaný projekt pustíme co nejdříve. Práce budou provedeny po konzultaci s projektanty v souladu s připravovanou celkovou revitalizací. V nejbližších týdnech dojde k pokládce asfaltového povrchu cest na ploše 609 metrů čtverečních. Cena této investice bude necelý 1 400 000. Poplatky za odpady pro rok 2025. Na posledním zastupitelstvu se mimo jiné projednával návrh obecně závazné vyhlášky o místním poplatku za systém odpadového hospodářství, tedy zjednodušeně, kolik budeme platit za odvoz komunálního odpadu v roce 2025. Poplatek se tedy navýšil o 144 korun. Celkem za rok budeme platit 864 korun. Měsíčně je to 72 korun. I pro rok 2025 je úleva pro občany nad 70 let věku, kteří budou hradit pouze polovinu stanovené částky. Beze změny také zůstává možnost využívání sběrného dvora, kam mohou občané města odkládat bezplatně odpady. Jedinou spoplatněnou komunitou je stavební suť. V letošním roce jsme v oblasti Zdaboře rozjeli pilotní projekt Door to Door. Městu ve spolupráci s technickými službami se podařilo získat dotaci a projekt Door to Door bude postupně realizován v dalších lokalitách města. V roce 2025 jsou v plánu Žežice a Březové hory. Tak jako všechny předchozí a určitě i všechny budoucí, i 21. minutky obsahují pozvánky. Pojďme na ně. V malé hale zimního stadionu probíhá každou sobotu a neděli od 14 do 16 hodin veřejné bruslení. Do junior klubu vás pozvu v pátek 18. října, kdy vystoupí Origami, Malibu a Jokers. 19. října se uskuteční pravidelné farmářské trhy na Dvořákově nábřeží. V neděli 20. října se můžete u památníku Vojna zúčastnit běhu pro republiku. Přednáška s názvem Autentické Mexiko se v junioru bude konat ve středu 23. října a v pátek 25. vystoupí Jazz Faces a Imran Musa Zangi. Od výkopu horkovodu přes hřbitov až po světelný park, to byly 21. letošní minutky. Nezapomeňte, že stále probíhají nominace na cenu města Příbrami. Přeji vám, abyste se měli v podzimním čase co nejlépe a brzy na viděnou. Dobročinný spolek Radost Příbramáčkům slavil 10 let svojí existence. A slavit bylo opravdu co. Za dobu své existence má na svém kontě dlouhou řadu lidí, kterým pomohl a pomáhá. To ostatně ocenili i gratulanti, kteří spolku a jeho členům přišli na narozeninový koncert do kostela svatého Jakuba v Příbrami popřát. Slavilo se především hudbou a všem přítomným zaspívali dětský pěvecký sbor Kanzoneta a ženský pěvecký sbor Kanzone. Vrcholem koncertu pak bylo vystoupení Lucie Třešňákové s písněmi Ivety Bartošové. Deset let spolku Radost Příbramáčkům, co ti to vzalo a dalo těch 10 let? Tak, co mi to vzalo? Až mi to nevzalo nic. Dalo mi to hodně. Dalo mi to určitě hodně zkušeností, hodně jakoby vidění nebo jako zažití toho dobra. Takže to si myslím, že je nejvíc na tom všem. Nevzalo mi to nic, možná třeba čas. Pamatuješ si, kolika lidem už si pomohla? Máš to spočítaný, nebo by ses musela podívat do knih? Tak nemám ani knihy, ani si to nepamatuju, ale bylo jich jako tisíce. Nejenom jakoby, když to beru těch rodin nebo těch dětí, tak určitě jakoby tisíce za těch 10 let to opravdu bylo jako mnoho.
Ty jsi tady zmínila, že budete otvírat obchůdek, tak pojď trošku přiblížit, o co jde. Mým snem bylo jakoby jednou otevřít charitativní obchůdek a to se nám teda letos podaří. Teď v říjnu budeme mít slavnostní hned otevíračku a tady vlastně v obchodním centru Skalka, tady v Příbrami, vlastně v druhém patře, bude obchůdek, kde si vlastně lidi budou moct zakoupit to, co tam vlastně v tu aktuální dobu bude jakoby možnost k prodeji a vlastně celý výtěžek toho vlastně z toho obchůdku půjde na účet spolku a bude vlastně pomáhat dál potřebným. Dnes jste tady vybrali poměrně vysokou částku, tak na co ji použijete? Tak vybralo se teda zatím přes 87 tisíc, s tím, že ještě se tady teda dál prodávali ty vína, ještě chviličku byly tady hostesky s kasičkama a budou vloženy na účet a budou použity vlastně pro potřebný. Jo, nejspíš to budeme dokupovat potravinou moc, protože teď je hodně málo potravin a těch potřebných je opravdu mnoho, takže nejspíš to bude použito na to. Kde se tak spolku za tebou, co by si přála do těch dalších 10? Tak, do těch dalších 10. Kéž by to tak bylo, přála bych se určitě, aby pořád mezi náma byli takový lidi, jaký tě mě vlastně obklopují, nejenom ty, co mi pomáhají fyzicky, což jsou jako moje kamarádky a přátelé, ale i ty lidi, vlastně, kteří byli dneska tady a kteří celé těch 10 let ten spolek podporujou, a to nejenom finančně, ale i materiálně, prostě i samozřejmě jako podporu psychickou a tak. Takže to bych si přála, aby pořád byli mezi náma také hodní lidi. S Příbrami Radek Ctibor. Příbram má od začátku října dvě nové pamětní desky. První připomíná na budově základní školy v Jiráskových sadech herce, spisovatele a malíře Josefa Hlinomaze, známého z filmu Limonádový Joe, Čtyři vraždy stačí drahoušku, Dařbuján a Pandrhola či seriálu Chalupáři a mnoha dalších. Druhým je pak básník Fráňa Kučera, který své dílo věnoval především tematice hornictví. Jeho pamětní desku najdete na budově Městského infocentra v Pražské ulici. Město chce v podobných akcích pokračovat i v budoucnu. Tak ten nápad dávat tady pamětní desky významným osobám, které nějakým způsobem svůj život spojili s Příbramí už tady nějakou dobu. Určitě je to dlouhodobý proces, i jsme to řešili s vedoucí odboru školství, kultury a sportu, že bychom chtěli každý rok jednu až dvě desky odhalovat. To se na druhou stranu, aby jsme neměli Příbram vytapetovanou pamětními deskami, no, přece jenom těch lidí se tady protnulo hodně. Zatímco herec Josef Hlinomas je veřejnosti poměrně dobře známý, tak o Fráňovi Kučerovi se při odhalení pamětní desky přítomní dověděli i to, že jednu jeho báseň zhudebnili jeho pravnuci v tvorbě své metalové kapely Skywalker pod názvem Miner's Song a je k nalezení například na kanálu YouTube. S Příbrami Radek Ctibor. Takže dnes ve čtvrtek 10. října 2024 tady v restauraci Drmlovka v Bohutíně se koná přednáška v Bohutíně s Dvořákem. Možná, že si diváci spojí Dvořáka spíše s Vysokou u Příbramě, kde měl svou letní rezidenci, nicméně poměrně těsně spjat i tady právě s Bohutínem, kam chodíval do zdejšího kostela, především svaté Máří Magdalény a dokonce se tam účastnil hudebních produkcích při mších, kdy se přidával ke hře na varhany a nejen on, ale i další členové jeho rodiny, jako třeba jeho manželka Anna nebo dcera Magdaléna. Ta vazba na Bohutín, ta byla zprostředkovaná hlavně díky přátelství se zdejším učitelem Karlem Petákem, což byla taková velmi aktivní osobnost. Také se zasloužil za založení nové školy v roce 1909 a pořádal právě ta hudební vystoupení v kostele. Považte tehdy pro 80 hudebníků a dalších třeba 40 zpěváků, takže to bylo skutečně velmi, velmi opulentní provedení. Dnes asi těžko představitelné, že by tolik hudebníků se tady v Bohutíně sešlo. A to jsem právě Dvořáka lákalo. Chodíval jsem nicméně i při jiných příležitostech, třeba se svojí dcerou Otýlí, která si ráda zahrála čtyřruční klavír s Petákovou dcerou Anou. Čili takováto další témata, která se vážou k Dvořákovi a k Bohutínu, tady budeme dnes představovat. Ta přednáška se koná i ku příležitosti vydání nové knihy, kterou náš památník vydal, je úplně nová. Jím autorem je Ondřej Šupka, jmenuje se Druhý domov Antonína Dvořáka a je právě o vztahu Antonína Dvořáka tady k Příbramsku. Takže to je pro nás vlastně
velmi, velmi důležitá událost, protože taková publikace ještě nikdy nevznikla. Je to vůbec poprvé, co takhle komplexně se tomuto tématu někdo věnuje. Ta publikace je zajímavá i tím, že to není jenom obyčejná kniha, ale můžete v ní nalézt i QR kódy na různých místech, které zprostředkovávají buď to hudební ukázky z děl, která právě Dvořák komponoval tady na Vysoké, a to je třeba slavná opera Rusalka nebo symfonie číslo 8, ale i mluvené slovo. Vlastně nám se podařilo spojit s herci Simonou Postlerovou, která bohužel nedávno zemřela, a s panem Lukášem Hlavicou, kteří namluvili dobovou korespondenci, různé deníkové záznamy a další historické dokumenty. Je tam asi 40 takových historických dokumentů namluvených těmito herci, takže pomocí chytrého telefonu vám ta kniha zpívá a hraje, takže vřele doporučujeme. Můžete si ji zatím koupit u nás na památníku, nebo si ji u nás objednat, ale brzy bude i na pultech některých knihkupectví. Dnes se budeme moci setkat vlastně s přátelským posezením tady v části Vysoké Pece, kde si na nás našel čas, a tím tomu děkuji panu řediteli Vojtěchu Poláčkovi z památníku Vysoké Antonína Dvořáka. A tento týden vlastně je i týden knihoven, kde obec Bohutín ve spolupráci s naší knihovnou pořádáme vlastně setkání se spoluobčanama, ale kdo bude mít zájem, tak dneska může přijít a pan ředitel vlastně bude promítat a povídat Dvořák, obec Bohutín, vztah Bohutínů, kdy víme vlastně, že v našem kostele svaté Máří Magdalény chodil pan Antonín Dvořák hrát na varhany, měl tady i vlastně letitého kamaráda ředitele základní školy v Bohutíně, pana Karla Petáka, takže určitě se všichni budeme těšit, co nového se dneska budeme moci dozvědět o Antonínu Dvořákovi, který měl nejen vztah Vysoké u Příbrami, ale i k naší obci. Já si moc vážím toho pozvání, moc děkuji obci Bohutín a knihovně Bohutína, že tady dnes můžeme být. Je skvělé, že tady v Bohutíně je takový čilý komunitní život, který můžeme po této obci závidět, lecjaké město, takže moc si toho vážím, děkujeme. Zdravím vás z Hornického muzea Příbram s informacemi o tom, co pro vás připravujeme na nadcházející dny a týdny. A to jak v Příbrami, tak i v pobočkách mimo Příbram. Jako první nás čeká posvícení, to se koná v neděli 13. října ve skanzenu Vysoký Chlumec. Během této akce se přenesete o 200 let nazpět a zažijete atmosféru posvícení, tak jak probíhalo v minulosti. Od 10 do 16 hodin si budete moci vyzkoušet výrobu polévkových nudlí, ochutnáte domácí škvarky nebo lokše, uvidíte, jak se vyrábějí mašlovačky, a děti určitě potěší, že si venku budou moci prohlédnout a pohladit tele a poníka. Bude se krouhat zelí, drát peří, vařit žaludová káva a zavoní také čerstvě upečené posvícenské koláče. Základní vstupné je 100 korun, snížené 60 korun. Dále bych vás ráda pozvala na víkend 19. až 20. října. Po celý víkend budou na dole Anna probíhat speciální prohlídky pro rodiny s dětmi od 3 let. Hlavní náplní programu, který má název Dědo, jak to tenkrát bylo, budou vzpomínky na práci a život horníků na Příbramsku. Interaktivní a přívětivou formou se zde dovíte mnoho zajímavých informací od pamětníků, svezete se také důlním vláčkem, prohlédnete si část zdejšího podzemí a také krásný parní těžní stroj. Začátek programu je vždy v celou hodinu, první začíná v 9 hodin, poslední v 16 hodin. Doporučujeme se na tuto akci předem objednat na čísla 318 630 149. Vstupné činí 60 korun a všichni účastníci dostanou ještě jako bonus možnost zúčastnit se navazující prohlídky za symbolických 10 korun. O historii jsou jako stvořené archeologické dílny, které se konají v sobotu 19. října od 10 do 17 hodin také na dole Anna, a to ve vzdělávacím centru. Během dílen se účastníci v archeologii na chvíli sami promění, na několika stanovištích si vyzkouší, jak se odkrývají nálezy, jak se dokumentují a rozpoznávají. Na místě bude také přítomná naše archeoložka, takže určitě bude prostor i pro zvídavé dotazy. Vstupné na tuto akci je 30 korun.
Jeviště autobusového nádraží v Rožmitále pod Třemšínem se v sobotu 5. října konal druhý ročník krajské soutěže jednotek SDH obcí Středočeského kraje ve vyprošťování u dopravních nehod. Kole nového ročníku volejbalové ČES Extraligy mužů přijeli s domácím VK Troxem Příbram změřit své síly hosté z Brna. Úvodní kola Extraligy jsou často velmi nepředvídatelná. Týmy se spolu teprve sehrávají a mnohdy jsou diváci svědky zajímavých a nečekaných výsledků. Tento zápas tomu byl perfektním příkladem. Příbram v roli jasného předzápasového favorita nestačila na hostující Brno, kterému stačilo 10 hráčů, aby dokázalo v Příbrami zvítězit. VK Příbram, volejbal Brno, 2-3. Ve třetím kole nového ročníku ČES Extraligy mužů přivítal domácí VK Trox Příbram soupeře z opačného konce republiky Plek Volej Beskydy. Hosté se zdrželi na trase, proto byl začátek utkání posunutý o 45 minut. Nicméně divákům čekajícím v hale si vyplatilo počkat. Byl k vidění vyrovnaný a nepředvídatelný zápas, který až v dramatickém 5. setu získal Příbram a potěšila tak domácí publikum. Vše vyvrcholilo dramatickou koncovkou, ve které za masivní podpory domácího publika Příbram dokázala zvítězit 15-12 a vzít si z tohoto zápasu 2 mistrovské body. Konečný výsledek. Nejlepší zelňačku anebo také svátek jídla a domácích pochoutek. Tak by se dalo nazvat sobotní dopoledne a odpoledne, které probíhalo 21. září v areálu dolu Rimbaba na Vysoké Peci. Zelňačka tady hrála hlavní roli, ale nechyběly ani takové dobroty jako bramboráky, koláče, škvarkové placky, chleba s paštikou, kapří škvarky nebo slaný štrůdl. K tomu se čepovalo pivo, jablečný mošt a nebo burčák. A kdo jiný by měl celé klání na dole Rimbaba zahájit, než šéf celé Rimbaby Josef Kovář. Takže bych vás ještě jednou rád přivítal. V dobré náladě vám zahraje cirkus Hulata, později Sláďa Kluk. Jo, je tady 12 družstev. Jo, letos se připravili tak, že to je úplně úžasný. Snaží se, mají i ostatní doprovodní záležitosti. Já bych chtěl představit ty družstva. Je jich 12. Takže babky Rimbabky, Barandienky, 100 Tlamounů, Zlatokopky, ty jsou v hojném počtu letos. Jako vždy hasiči Bohutín, jako vždy bezďáci, šediváci, rybáři, nevybíravý kocour a líná myš, nebo mlsná myš. Doktor Zor a jeho kočky, to jsou vlastně plášilky nebo plášilové, jezinky, bezinky a domácí uzenáři. Toť zatím vše, takže Rimbabská zelňačka je tímto zahájená. Klání o nejlepší zelňačku bylo zahájeno kolem 10. hodiny dopoledne, ale začalo už v brzkých ranních hodinách, kdy se dělaly velké přípravy na to, aby zelňačka byla ta nejlepší. Lidé se v sobotu na Rimbabě potkávali, poklábosili, pojedli něco dobrého. A kdo byl vlastně vítězem? Odměnu lhev šampaňského a pomyslné první místo získali všichni, kdo se rozhodli zelňačku na Rimbabě uvařit. Děkujeme pořadatelům za výbornou sobotní zářijovou akci a jen tak dál. Ráda bych vás pozvala do Hornického muzea Příbram na víkend 28. až 29. září. Připravujeme bohatý program.
Na dole Anna se po celý víkend mohou zejména rodiny s dětmi od 3 let zúčastnit speciálních prohlídek. Tyto prohlídky budou pohádkové, budou doprovázené tedy pohádkami hornickými, písničkami a hranými scénkami. Takže určitě je na co se těšit. Součástí těchto prohlídek bude také jízda důlním vláčkem a prohlídka tajuplného podzemí dolu Anna. Program hornické pohádky se koná na dole Anna každou půl hodinu, vždy v celou a v půl. První začíná v 9 hodin, poslední v 16 hodin. Vzhledem k omezené kapacitě vláčku doporučujeme předchozí objednávku na čísle 318 630 149. Jako bonus dostanou návštěvníci možnost zúčastnit se navazující prohlídky parního těžního stroje za snížené vstupné 10 korun. V sobotu 28. září mohou všichni, kdo se nebojí výšek, obohatit návštěvu muzea také o prohlídku těžních věží. Hornické muzeum Příbram se tak jako každý rok připojuje ke dni věží a rozhleden a všem zájemcům otevírá těžní věže Ševčinského dolu, dolu Vojtěch a vyhlídkovou věž památníku Vojna Lešetice za symbolické vstupné 1 koruna. Ještě bych chtěla upozornit, že do 29. září je na dole Vojtěch k vidění výstava Zkáza příbramského domu Jechu. Tato výstava ilustruje život v Příbrami na přelomu 19. a 20. století, a to na příkladu rodiny Jechů, která obývala dům v Plzeňské ulici. Zároveň tato výstava podává svědectví o zvůli moci a o křivdě, která se stala v rámci asanace ulice v letech 1961 až 1962. Tak se na ní určitě zastavte, třeba při dnu věží a rozhleden nebo jindy během návštěvní doby muzea. Těšíme se na vás v Hornickém muzeu Příbram o víkendu 28. až 29. září nebo kdykoliv. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zdravíme z naší obce Boutín, tady v části Vysoké Pece u Vysokopeckého rybníka a právě nám skončili 9. ročník pohádkové louky, za což děkujeme všem hlavním organizátorům v čele s Davidem a Klárou Mělínkovi a samozřejmě desítkám dalším, kteří se podíleli na spoluorganizátorství. Přišlo nám zhruba 200 dětí, tak jako každoročně, počasí nám přálo až moc, ale někdy nám zaprší, takže určitě je lepší, když máme takovýhle krásný počasí. A máme za sebou 9. ročník Neckiády, kde se v letošním roce zúčastnilo 5 posádek. Z loňského roku vítězové Bobani těsně neobhájili, skončili druhý. Museli jsme si upravit malinko podmínky, protože stav vody na Vysokopeckém rybníku je zhruba 3/4 metru pokles vzhledem k počasí, ale každopádně i přesto jsme si to všichni užili, nikdo se nezranil. Zvítězila nám letos posádka Synice na vodě a tak jako každoročně jsme soutěžili o nejhezčí posádku, kde rozhodují diváci a diváci jednoznačně rozhodli, kde nám zvítězila posádka Teleblbýs. Děkujeme divákům, děkujeme divákům. Ahoj, ahoj. Takže poděkování všem, užili jsme si to a tady ještě budeme dneska pokračovat od 8 hodin letním kinem, ale já bych využil této situace a rád bych pozval za 14 dní do areálu Řimbaba, který je tady 150 metrů. Všichni jste srdečně zváni na 21. září tady vedle do areálu Řimbaba na další ročník zelňačky. Takže díky všem, objednejme i na další akci tady v Boutíně krásný počasí, jako nám přálo dneska a užijme si to a zdravím všechny posluchače televize Fonka. Ahoj.
Život je rychlej, tak nebudu pomalej. Na pobočce Nej.cz dostanete fofr internet s rychlostí až 1000 megabitů za sekundu. A to už je jízda. Více info na nejbližší pobočce nebo volejte 488 999 488.